Dámy a pánové, vítejte u 152. breakdownu. Jsme rádi, že jste stále s námi a my jsme opět v dodávce, dneska bez našeho alkoholika Pavla, který nečekaně běhá po kopcích v Itálii, takže není na alkoholickém výletu. Ne, posílal fotky, mají tam pěkný, chodí po kopcích, takže dává se dokupy asi. Rehab. Přesně tak. Co nás dneska čeká? YouTube komenty, proběhlý akce PML RFA a nějaký novinky ohledně velkého zápasu, který se teď řeší horem sporem, takže se na to podíváme i my. Zápas Kincel Peňáz a co se okolo toho děje a neděje. Čepo Peňáz. No teď už Čepo Peňáz, původně Kincel Peňáz, samo to celý jako na sebe navazuje. Takže takhle. Na tohle se podíváme v YouTubeové části, poté vás pozveme na Hero, na nadcházející turnaje, který nás čekají. A začneme teda od YouTube komentů a předávám slovo Jendovi. Jo, já vás zdravím, tak jdu číst YouTubeový komentáře pod epizodou 151. Bohužel jsem se zrovna dobře rozkejchal, tak snad to bude v pohodě. A první píše BJJ Brick a píše, že díky za další díl, jdu na debatu KSV Octagon. By the way, kdy čekáte, že oznámí Kincla, protože o jeho zdravotních problémech se mluvilo už minulý týden. Díky za vaši práci. No čekali jsme, že každou chvíli, no a... K tomu se vrhneme. Mm-hmm. Pak se tady hodně rozebírá Radim a ledování kos. Tak to můžeme přejít. Jo, my jsme vlastně to probírali ty prsata. A nikdo nám nenapsal, jak to s tím je. Mm-hmm. Luko Maja píše, že Hero je zlo a že kdyby si člověk měl platit všechno, tak je to raketa. To je pravda. A že chápe, že snadnější cesta je přes lidi, fanoušky, než hledat firmy, sponzory. Mm. Jako Hurvínek válku, no. Kind of jo, ale to už jsme řešili spoustakrát. Hmm. Jsme v této situaci, když sežeme generálního partnera, který nám dá pěkný peníze měsíčně, budeme to rádi volný, ale je někdo z vás takovej, zrovna ten, kdo to píše, byl by si schopný nás zaplatit, tak aby jsme to dělali for free, asi ne. Ne zaplatit, najít někoho. Nebo najít někoho. Ne, nebudeme plakat. Ale myslím si, že i pro ty lidi děláme hodně tak ten, jako toho obsahu, že to na tom Hero i nahrazujeme. Tak. Pak je tady teda ještě druhá miska vah a tam Žabák píše, že po několika měsícovém sledování YouTube části si rozhodl za odměnu po státnicích, gratulujem, koupit Hero a musí uznat, že skoro hodina Octagon versus KSV je rozhodně worth za těch 7 euro, díky chlapi. A je tam to velká spousta. Já myslím, že v té debatě jako lidi hodně najdou, jakože si najdou jak pro ten Octagon, tak i pro to KSV. Protože to je ta realita té věci, že oni fakt jakoby obě dvě mají něco pro, něco proti a řeší se to. Myslím, že jsme udrželi tu debatu jako lidskou přesto napínavou. Dejme tomu. Správce bytů vedle Reinders MMA, a.k.a. Zbyněk Bart, píše, a ty jsi chtěl ještě něco říct? Ale teď jsem to zapomněl. Pojďte. Tak tím pádem Zbyněk Bart, kdyby ten flákač Bartoš přečetl celý komentář, tak by si všiml, že šlo o pochvalu, ale on je ztracený případ. Jinak Gáborovi údajně hodili něco do pití. Zdroj Ektor. A by the way, Gábor zase zapasil? Zapasil. Nebo nějaká exibička asi. Exibice s Matem Krtéšem a výsledek byl bez výsledku remíza. Hmm. Tak to je výsledek, ne? Bez výsledku. Bez výsledku jenom kontest. Jo, bajo, remíza. Ale výsledek to je... Ale je vtipný, jak máš ty bojovníky, který máš nakoukaný, v tomhle případě Maté Kertész, a pak najednou jdou s někým výrazně horším, než jsou zvyklí, a vidíš, jak to školej prostě. Že to samý, když šel i ten Gábor s někým v boxu ve Fight Night Challenge, teď nevím, s kým to bylo, ale že tam taky vypadal úplně jako vole Muhammad Ali, a teď najednou to samý Kertész, ten si tam úplně vyťukával, občas spodek, občas takový to, jak naznačíš zadní, jenom strhneš rukavici, dáš háček na lomačenka a Gábor úplně rudej, no, tak neměl moc šancí, ale jak říkám, hlavně šel týden potom, že to je. A ještě když měl ten otřes mozku, to je úplně, i když to byla exibice, tak... Hmm. Jako nerad říkám nej, ale možná ten zápas minulý týden byl jeden z nejhorších zápasů, co jsem kdy viděl. Tyjo. Jsem si to pouštěl, když jsem viděl ty reakce všech a nestačil jsem se divit. Vypadalo, že podepsal smlouvu s Ďáblem, když nastupoval. To ne, tak s Medvedovským byl horší. Ty vole, tam zase jako zápasil s někým výrazně horším, než jsi zvyklý vídat. Ale bylo to horší, jako nemůžeš popřít. Bylo to špatný, no. No a tady na konto Zbyňka Barta psal Zdeněk Bart opatrně s tou kritikou, ale. To asi necháme bejt, protože se dostal hezky do role oběti. No, on se tam sám vyprofiloval takhle.
Každopádně, pane Radim, píše Martin Štěpánek, výsledný produkt RFA je turnaj od turnaje horší a horší. Takových chyb, co se děje během samotného gala, borec tam leží vypnutý a oni nikoho nepustí do klece, podlaha je po každé jak led. Moderátor šílený a i ta úroveň zápasníků je spíš ta tak C-čková. Já bych se jich teda úplně nezastával, někdo se z chyb poučí a někdo nikdy. Tak já jsem to říkal, že jako ten marketing, ty věci okolo, že to je hrozný, ale nenarážíš tam prostě jako na problémy s rozhodčíma, s výsledkama. To ne, no a jako všeobecně zápasově to měli doteď jako pěkný, ač teda tenhle ten poslední turnaj, který jsem teda nakonec nerozeběh, ale k tomu se dostaneme. To spíš ty nový zámky jako byly jakože vyloženě špatný, jo. Tam si myslím, že se jako nepovedlo asi nic, bylo to takový uplácaný. Tady to Polsko, no, k tomu se dostaneme jako... Asi pro tu jako tamní scénu to byl dobrý. Takový lepší, to je takový... Okay, turnaj, no. No. Ale ještě jenom k tomu, myslím si, že ten výsledný jako sportovní produkt je opravdu dobrý, ale to okolo to prostě jako neumějí. No. A CCčkový zápasníci, jako to, jasně nechodí tam zápasníci se skóre 5-10-0 nebo takhle, ale myslím si, že i když to vypadá na papíru blbě, že tam jde někdo jako 2-0 nebo 2-0 versus 1-3, tak to jako občas ty zápasy překvapí a doručí to podívanou. No. Takže zajímavý jsou i ty real fighty, který většinou doručí jako nesmyslnou štípanou, že kolikrát jsme se tady o tom bavili. Musí vzít jako celý ten koncept a uchopit ho trošku jinak, aby i tu sportovní stránku spojili s tím marketingem, promem, PR všem a udělat z toho nějaký jakože koukatelný produkt. Teď jenom když se vrátíme nebo vůbec jako k turnajům RFA, a to je jejich sledování, tak vlastně ty tobě jsem posílal kódik na sledování a ty jsi to nerozchodil, že jo. A já se přiznám, že já jsem to tam hledal asi 15 minut, vlastně, a nemáš tam watch sledovat, ale hodinky, a než se vůbec k tomu propracuješ, tak jako ono je to takový, jako vůbec to jako neusnadňujou těm lidem, to, ať už jako sledování, nebo aby si se v něčem vyznal, to je takový kočkopes. Hodinky furt přetrvávají, je to tam pořád? Přetrvávají, no. Když chceš dát sledovat, tak musíš dát hodinky. Já jsem si toho všiml v listopadu, takže máme jistotu, že tam je minimálně půl roku a řekl bych, že mnohem díl, no. Asi tím pádem. A tak ty hodinky, jako to je to nejmenší, ale dopracovat se k ní. No tak ono už tam máš potom jenom jedno tlačítko, jako na který máš kliknout, tak si to zkusíš jako odvodit, jakože tady by to mohlo být ono. No nicméně, já jsem se nepropracoval ani k tomu tlačítku. A protože to posloucháte, tak watch, anglicky hodinky a prostě oni tam mají nějaký automatický překlad asi. A prostě je to škoda, no. Je to jako československý projekt a mít tam hodinky je prostě zvláštní, no. Ale pojďme od RFA. A než se vrátíme pak k RFA, viď? Přesně tak. Já bych ještě rád zmínil tady příspěvek, co přidal před malou chvílí Michal Hořejší Prší a vzhledem k tomu, že Magda ukončila kariéru, Šormová, tak tady napsal nebo přidal anketu a píše: Magda skončila. A. Protože už nechtěla nikam jezdit s Homolákem, což jsem dal. B. Zjistila, že MMA je blbost. C. Chce se vrátit do kuchyně, což má z 50% nejvíc hlasů zatím. A D. Za 10 let kariéry ukázala, že je včera top, takže... Dal jsem Ačko, rád bych dal aspoň 3 z toho, ale to byla taková vsuvka. No, prvnímu jsme aspoň zavolali tam odsaď, zkusili jsme ho jako vyhlásit, že už tam měl být, ale... 4 minuty? 4 minuty, no. Dymagore. Tak, ale nesežral to. Byl tam s váma Bonny, viď? Byl Bonny. Měl Bonny. Bonny. Bonny a klid. Dominik Suchánek, ještě k tomu Furymu, podle mě, dokud je Fury plně soustředění v první polovině zápasu, tak si na něj soupeři ani nesáhnou, ale postupem času ztrácí fokus a dává šance soupeřům Viz Wilder, knockdown v 10. kole, úsik v 9. a přijde mi prostě, že ty závěry zápasu má takový slabší. No, to je taky odraz toho, jak se mu daří v tom úvodu, podle mě, pak máš větší tendenci to podcenit a chápeš. Ale v tom úvodu první dvě kola vyhrál úsik, ne, u bodových. Zrovna tady asi ano. Ale tak fakt to byl jako krásný box. Určitě. A Fury je prostě top boxer, tam jako není co k tomu dodat. Jako to je, jakože teďko schazovat Furyho, že vlastně není tak dobrý, je nesmysl podle mě. A tak on tam jako neměl vyloženě
dlouhodobě nějaký slabý úseky. Hmm. Tam prostě nakoupil v tom momentě, ještě si říkáš, jak to ustál, ty vole. Hmm. To, což je u mě vždycky neuvěřitelný. No, to vždycky, no, vlastně to... s tím Wilderem, ty vole, jak se zvedne, ty vole, z hrobu de facto, ty vole. To bude tak... kolovat ještě roky, podle mě, tenhle záběr. To jo, no, a hlavně mně přišlo, že tam, že prostě úsik počítal s tím, jak Fury furt mění postoje, že když jde proti levákovi, úsikovi, takže taky jako to dorovná do toho opačného. A hned jak to udělal, tak mu dal hák přes tohle rameno a Fred to vůbec neviděl letět. Myslím si, že to tam jako bylo o tom přizpůsobení úsika, no. Ne kvůli tomu, že by to Fury skurvil prostě. Takže bylo to na nejvyšší úrovni a jeden byl o trošku lepší ten večer. Tak by to mělo být. No hlavně to byl, nebo hlavně to byl, hlavně to je nejlepší boxer teď konce. Novodobý historie těžký váhy bych třeba řekl, no, protože... Určitě sjednotil pásy. A co 6 let dokáže něco velkýho, že jo? 2.12 olympiáda, 2.18 cruiserweight, všechny pásy, 2.24. No, jsem říkal poslední, jste nebyl, že velký memečko, že Usyk dohrál box. No to jo, no. Prostě počkatánu všecko. Jakože už nemá sidequestů moc. Tak. No. Nějakých 330, 15 v amatérech. No, Radime Camilius ti vzkazuje, že statistiky zápasu Mix versus Magomedov ukázaly, že Magomedov dominoval ve všech měřitelných ukazatelích a měl teda i víc úderů. Nehovoriac o způsobené damage, to, že Pečiho vypískali diváci po oznámení výsledku, hovoří jasně. Robery, nevím, jestli to hovoří jasně vždycky. A já jsem ten zápas neviděl. A já jsem tam odpověděl, myslím. Tak odpověz tady, když máme já, otázky. Já si nepamatuju, odpověd. Jak jsem to odpověděl. A tak víš, co se na to chceš odpovědět, ne? Jsi konzistentní, ne? No, psal jsem, že ty statistiky nesedějí. Jenom idiot nemění názory. Raději se na ty statistiky podívej, tak já to jdu přečíst. Ono zase to tak jasný není. Magomedov podle statistiky lepší postoj, horší na zemi. To, že někoho vypískají diváci, nehovoří o ničem, ale já osobně jsem zápas viděl jako rozhodčí Mark Collett, který nabodoval 48-7. Druhý, třetí, pátý kolo pro Mixe. A myslím si, že si minimálně rozhodčí tam začali uvědomovat, že by měli začít jako nějak že by rozhodčí měli dobře bodovat ty pokusy o submise, pokud to je nějak jakože vyloženě blízko. A Mix tam měl dva tady ty pokusy, takže... No... Dušan Burda se ptá, co nového o BJP a byl na hokej včera. Fandil. Jako všichni, krom Homoláka, který to viděl ráno na Instagramu. Tak jako nebyli jsme nikdo v O2 aréně, předpokládám. Každopádně, co novýho o BJP, tak vzhledem k tomu, že Hill má novýho soupeře. A není to Carlose Ulberga. Ulberga, tak je možný, že tam zbývá... Jeden Brazilec, no, pro Jirku, ale... Nebo jeden Rus. Nebo jeden Rusák, nebo půjdou ty dva spolu, ale asi aktuálně nic novýho. Myslím si, že zápas se řeší. A embargo vždycky kolem toho. Jinak, co jsem čet, myslím si, že Pereira by se měl vrátit na UFC 307, jestli je to pravda. Za dlouho, ne? Uvidíme, tak teď máš UFC kolik, 302, jako všechny už máš obsazený, ne? A jestli chtějí Alexe do toho, do hlavního zápasu, tak 307 asi dává tak smysl. Takže nemáš obsazený, třeba nevíme, co bude v Pertu hlavní zápas. Diskutuje se, že třeba Driku s Izim, ale můžou tam jebnout v klidu prostě Alexe. Můžou ho dát kamkoliv, teď už není vázaný nějaký na Jižní Ameriku. Není takhle, vázaný. Jako podle těch spekulací říkám, tak plánujou na 307. Vypni mě, prosím. Vypni ho. Zajímavý tady. Dobro, už máme tam ještě nějaký komenty, nebo už jsme u konce? Máme ještě, tak ještě budeme komentovat YouTube. No hele, vzhledem k tomu, že se toho tolik nestalo, tak tady můžeme trošku zabřednout a vždycky to zabředneme ve finále. Navíc je krásných 9 ráno, tak máme hrozně moc času, že jo, hoši? No, mluv za sebe. No hele, tak tady je otázka Honza M. Je jedna část, kdy vůbec došlo k odchodu Ondřeje Pály z IAF? Vlastně nikdo pořádně neví, no. Nebo nějak se to neřešilo veřejně, ale evidentně se prostě cesty rozešly. No. Já jsem vlastně s klukama dělal podcast společně s Píňákem a s Pálou, který je výborný, by the way, ten si klidně poslechněte. Až bylo tenhle někdy, doposlechnete. Což bylo někdy na začátku vlastně IAFka, když to jakoby vznikalo a mezi tím se to někde prostě rozešlo. A nebylo tam žádná hádka, ale Ondra prostě... Šel do ústraní. Nechci říct, že by ho to asi nebavilo, ale prostě ho to asi nenaplňovalo. No. Jo. Uh-huh.
A druhá část otázky, je Lončák stále členem Primátu? Myslím si, že není, a David říkal, že už jako není prostě ve fyzickém stavu, aby mohl koučovat, mohl lapovat, takže už prostě... A lapuje s tím, ne? S Michalem Martinkem. Nějaký video jsem viděl, ale... To je pravda vlastně, no. Ale jako co říkal Kozmič, tak už asi není úplně v tom rozpoložení, no. Tak ještě třeba nějaký dva, jestli tady najdu zajímavý. Flákač Bartoš, co jsme viděli. Dolné Hony se ptá Pavla teda, ale asi to zvládnem, co znamená, že někdo roztěkaný. Tak to znamená, že nesoustředěný. Asi to můžou to doprovázet nějaký pohyby navíc. Na tiskovce Kleše to uvidíš často. A to mi asi přijde jako dostatečná definice. Nebo nesoustředěný na danou věc. No. Největší smysl halftime show by dával Ben Kristoval, tak u toho to ukončíme a půjdeme na to, co proběhlo. Yep. Homolák jel nakonec na Slovensko, určitě jako to užil. Coach. Jo, udám si timestamp, PML. Yes, nakonec narychlo Majda měla zápas, on se to řešil už předtím, že tam měla zápasit, pak že ano, pak že ne, nakonec že ne a nakonec dva a půl dne předem se odkýval zápas s Brazilkou, která se jmenovala Simplicio. Jednoduchá paní, viď, taková. Pěkný jméno. Takže jo, měli catch weight 59,5, myslím, nebo něco takového, nakonec dohodlej, což asi je v pořádku, protože to bylo hodně narychlo. Majda nakonec podvážila, druhý den na převážení měla těch 59,5, takže to byla vlastně její přirozená váha ve finále. A zatím co soupeřka? Zatím co soupeřka nevím, kolik navážila na převážení, vlastně ani na váze nevím, kolik měla, ale tak to je vedlejší. Byly podobně veliký, tam jako, myslím si, že soupeřka OK, měla 3-1 do té doby statistiku. A říkali jsme si, že by to mohlo jít, zápas, nebo takhle ještě napřed o PML-ku všeobecně. Já bych řekl, no, že jako... No, nemusím si jít rovnat ten fight. A tak nám řekni třeba prostředí, ty jsi tam teda nebyl jako nějak s předstihem, že jo, ty jsi tam přijel na gala a pak si asi jel do háje zase, Tak. Byl jsem s Majdou vlastně jenom ten zápas, protože tam měla malýho s Alanem na hotelu, takže jsme hned po zápasu jeli zase pryč, takže jsem viděl vlastně jenom ten Majdy zápas a nějak načuchal tu atmosféru na začátku. A jak vypadala hala? Hala pěkná, na začátku nebylo úplně moc lidí, nevím, jak moc to potom doplnilo během večera. Každopádně jsem potkal spoustu známých, Igora Daniše, Vlada Moravčíka, mraky dalších lidí. Seznámil jsem se vlastně osobně s Bonim, s Robo, jak se jmenuje? Delič. S Robo Deličem, Wilfried, který byl nakonec se mnou v rohu Majdy, výborný kluk, to bylo fajn. Fajn setkání, okolo toho všichni lidi, kteří okolo toho bývají, Aplík, Masta, Tarlo, Monika, všichni tam byli. Katman Marek Kudlička, přesně. Pokud tam někdo říkal, že mě přebírá jako manažer nebo co, to jsem ti posílal. Ať se opováží. Ani náhodou. Přesně. Se nenecháme. Držíme spolu. Jeden za všechny, všichni za jedno. No, super, že ten, kdo tam bude. Prdele. No, dej za všechny, jo. Hlavně ten, co ti domlouvá nejhorší podmínky za tebe, vole. Já jsem mu ještě žádný podmínky nedomluvil. Ale jako chceme nejtěžšího soupeře za co nejméně peněz. Tak to bývá, ne? No, opak managementu takovej. No. Yes. Každopádně to na mě jako dýchlo hrozně s atmosférou. Jakože nevěřil bych, že to řeknu, ale najednou jsem jako si říkal, že vlastně se mi to tady jako líbí. A takže to nebude tvůj poslední zápas. To uvidím až po něm, protože uvidím, jak moc zostanu naházeno, ale jako nějak jsem uvěřil tomu, že bych to fakt šel a dýchlo to na mě jako pěkně, takže to jsem, z toho jsem lačenej, to bylo jako super. Ta atmoška týka, zase tohohle toho večera, smrad toho voleje, všichni ty lidi okolo, to bylo jako fajn. No počkej, až tam vlezeš. Tě nezastavíme, ty vole, to bude o měsíc zápas. Hele, to si myslím, že ne, protože... Jak ty při tom vyhlašování, hoši, já jsem se tak rozmyslel. No, to samozřejmě budu chtít říct, ale neřeknu. Takovýhle hlásek, ty vole. Ale potom, co jsem od začátku kroku dokázal vyřešit, seklej loket, seklý koleno, mě jako bolí rameno, takže to je takový jako slabší s tím letím, ale furt jdeme dál, to je v pohodě. Každý díl, co točíme, máš jiný jitterský prst, jsem si všimnul. Ne, to je furt ten samej. Jo? No. Okay. Lepím ho i na lapy, protože prostě to furt bolí trošku. Hele, když už jsme u zalepených prstů, tak David Klamert, český judista, se kvalifikoval tenhle týden na olympijský hry, které budou v Paříži. A vlastně ještě měsíc se bude dobíhat ranking, ale aktuálně už ho nemůže nikdo předskočit. Tak to má jistý. To je skvělý. No. To je skvělý. Mě tak napadlo. Yes. Jinak teda akce PML začínala dvouma prelim zápasama, které byly na YouTube for free. Pak začala vlastní akce, myslím, že tam byly tři zápasy v postoji,
který jsem teda neviděl, takže jestli jste viděli, tak mi pojďte něco povědět. Já dám Czech Fighters objektivní stránku a tady jsou tři utkání Muay Thai výsledky, pak je tam až Magda. Mm-hmm, to sedí. Jo, a můžeme vlastně ještě zmínit, že před turnajem, nebo možná až v jeho průběhu se odhalilo, že Radou Uškrt nemůže nastoupit proti Červinskýmu. A Viktor Červinský dostal soupeře, co se jmenoval Šoch Nazarov, a byl snad z týmu Lajoše, že to tam jako měl poblíž, že jo, a tak se odhodlal k tomu později, k tomu utkání. A tady teda první, co tady je PML Muay Thai, Benjamin Dolnák versus David Kohout, tak tam Dolnák vyhrál ve druhém kole na KO. Roman Kučera versus René Hrabica, tam Hrabica zvítězil na body. A František Puráš versus Adam Kosiacky, tak tam Puráš první kolo RSC a myslím si, že tam dal úplně přísnej loket. Ano, ano. Bylo to ono? Jo. A ten vstřícnej, že jo? Myslím si, že jo, neviděl jsem to, ale přišli zpátky do zákulisí lidi a říkají, ty vole, to bylo zrašný, skvělý loket. To je zabiják. Nicméně Puráš je ten, je to ten, jak vypnul Fabšovi. Ano, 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 mega šikovný kluk. No a on měl s tím Telafousem, ne, nějak, na tomu Drákulovi, jak to zrušilo třeba 10 minut před. A Telafous ukončil kariéru, takže tyjo, Puráš teď je možná jeden z nejrozjetějších a nejzajímavějších prospektů tady v domácím Muay Thai. Jo, určitě sledovat. A opravdu jde ve šlepích Drákuly. Yep. By the way, s Drákulou bylo to, myslím, hned po tom prvním zápase, kde oni vyhráli, kluk od Vlada, přišli zpátky a Katman říká, ty ve, kolik se dodatý tejpy na ty rukavice, musíme šetřit, má málo červený tejpy. Tak když do zápasu, jak si vezmeš zpátky, že? No a budu mu ta zpátky na tušku. To k tomu by se nikdo neměl, že by mu vypadaly ty drobáky každému. By the way, ty osmičky rukavice, ve kterých zápasy jsou fakt jako malý. Ty. Jsem na to koukal. Oni mají osmičky zápasový, ne desítky, klasický rukavice. Každý kolo jiný. No a teď budou UFC sedmičky, že? Nebo jsou to sedmičky ty nový? Nejsou, jsou to trojky místo čtyřek. Čtyřky jsou standardní MMA. Sorry, no, říkáš, tak trojky, no. Jsou trojky. Ještě trošku menší. No. Vlastně Buddy mi teď posílal fotku, že mu poslali rukavice a po prvním tréninku mu z toho upadlo C-čko. Jak máš UFC, že jo, tak to C-čko celý mu vypadlo. Po jednom tréninku. Ale říkal teda, jako, že je to v tom cítit jako brutálně. Jo, jakože víc ještě. Těžká váha, super. No. Je připraven knockoutovat Arlovského. Držíme palce. Pořádku. A pak přišlo teda to představení klece na ring, opačně ringu na klec. Co si o tom myslíme? Že se vlastně z ringu dělá klec, z klece se dělá ring. Že to vlastně je pak dvakrát v průběhu toho. A myslím, že to odpovídá jakoby tomu konceptu té akce. Tím, že ta akce je furt primárně postojová, tak jde o to, aby ty hlavní zápasy byly v postoji, což je asi v pořádku. A že to představí dvakrát, jsou to dvě studia, které vlastně v rámci těch galsů jako normální věc. Nevadí mi to asi. Hlavně je to rychlý, netrvá to hodinu, že? No, v té 15 minut. Představit, takže absolutně akorát začneš postojem, rychle to přestaví, že jo, jestli ti to zabere max půl hoďky, že jo, tak jako tady ta pauza je asi v pohodě. Jo, reálně je to 15-20, což myslím, že je úplně v klidu. A je to jako zajímavý na té akci. Když jsme tam přišli, tak majitel říká, jo, kde je klec? Nebo mají, oni to představí. No a přišel ten majde zápas teda, která šla jako první v té MMA části, kde jsme teda čekali, než dokončí to studio, klec byla postavená a ještě furt si povídali, jak říkám, tyhle, pojďte už. Majde zase nějakou rychlou nástupovku, takže jsme ji nestíhali do klece, to je standardní příběh. A zápas začal, myslím si, super, v postoji Majda trefovala fakt jako mraky věcí, věděli jsme, že trouble je s tou soupeřkou vlastně jediný ten, že jakmile trošku propadneš, tak ona okamžitě zamyká a hází na zem, kde potom je relativně dobrá a silná. Většinu prvního kola jsme strávili v postoji, Majda trefila, myslím si, i v tom prvním kole ten loket, možná byl ve druhém, trefila nějaký kalfkiky, pak začala trefovat střed, fakt jako rozebírala. To je docela přísně, že jako vždycky v tom postoji to byla trošičku slabina, veď, a tady si trefovala, co si zamanula. Jo, my jsme to chtěli to první kolo, že pojedeme trošku víc z toho postoje, a to dodržela a trefovala. Měla maličký kat na obočí, prý to bylo nějaký srážky hlavama asi, ale byl maličkej. Já jsem si až mezi kolama všimnul, že tam ukazovali ten loket, že vlastně to vypadalo jak přední zadní, tak ta soupeřka zkrátila, aby nedostala zadní a přesně vzdálenost na ten loket. No, ten myslím, že jako nechutnal. Nicméně ke konci kola se jí povedlo přesně tohleto, že Majdu svázala a schodila na zem, ale ta Majda pracovala výborně, nějak z toho vylezla, přetočila něco takového. A bylo vidět, že do toho dává hodně sil. No. To ano, ale první kolo myslím, že šlo jasně za náma, pauzička, všecko dobrý, šli jsme do druhého. A zase to zašlo v postoji pěkně, akorát tentokrát to soupeřka svázala o trošku dřív a spadly na zem a byly na opačné straně klece.
takže nebylo pořádně slyšet. No. Ač teda Robo se snažil tam zařvat, jakoby, co bylo potřeba, Majda pak říkala, že to úplně neslyšela, ale byla v nějaký pozici Majda, měla údajně trošku obavu o to, že stráví moc času dole a bude jí to stát jakoby to kolo, stejně jako s Melory, kdy prostě jedno kolo, ač byla dole dominantní, řekněme, tak ale kolo šlo za soupeřkou, protože furt je taková jako sporná věc na rozhodování. Když někdo dole atrefuje, měl by to kolo vyhrát, ale víme, jak to je. Takže trošku zariskovala ve výlezu a to vedlo k tomu, že soupeřka vzala záda, zamkla body triangle a nakonec teda dokázala uškrtit Majdu a prohrála RNC na ve čtvrtý minutě, myslím, druhýho kola. No. A ukončila kariéru. No, z toho byla taková smutná, což tak jako bývá, když prohrají zápas. Je tak jak nešťastný v tom, že se vrátila, že od té doby byly dva mače. Tak, no. Kolik je Majdě vůbec? 35. Něco takového. Jo, ukazovali se to. No, ale má teďka ročního prcka. Říkali, že chtěla stěhnout dva zápasy do roka, což se jí nepovedlo. Říkali malý mu, nevím, roka měsíc třeba nebo něco takového. Ale jeli jsme právě k ní za Alanem, za prckem a říká, já už jsem to asi stará. A začala tadyhle to povídání, říkám, jasně Majdí, tohle teďko přijde. Je mi jasný, co chci říct, počkej s tím do rána. No a ráno už jsem tam viděl ten příspěvek, takže asi byla víceméně rozhodlá. A Homolák o 5 let později, ty vás jsem v nejlepších letech, do toho. No to nejsem, to víme, že nejsem, ale nechá, jak se dělá to, že tam necháváš štrukavice v oktagonu nebo v ringu, tak to neudělala, ale nechala tam svoje škrpály, který ty byly přísný jako. A nechcete se sejít na jednom gala večeru rozlučkově? Radím už to plánuje. Není všemnou konec, uvidíme. Ale... Hele, seženeme tady veterány, který ukončili kariéru jako dávno třeba a uděláme jeden velký gala večer, na kterém přijde jako rozloučení všech. Revival. No, každopádně nechal tam teda bodky po svým, který provázeli podle mě celou zápasovou kariéru podle toho, jakým byli stavu. To je jak ta Jirková mikina, že? Jo, takže nějaký takovýhle předmět. Ještě jsme odcházeli, říkám, hele, máš tady boty, ne, ty už tady nechám. A netušil jsem, že už má takhle vymyšlený ten příběh zatím, ale k Majdiný kariéře, myslím si, že v rámci českých ženských MMA je to jedna z těch předních postav, rozhodně 100%. Držela titul ukrajinské organizace VFC a zápasila všude po světě, včetně Japonska třeba. Myslím si, že jako udělala hodně práce. No. No a na to, že jako tady ta domácí scéna není úplně dělaná pro ty nejnižší váhy, tak si dařilo, no, zapsalo se tady a měl bys si sem pozvat asi. Dám tomu chviličku, ať se to... A prší ho dohromady. Yes, to je dobrý plán. Do každého dílu. A Alana, máš tady vyřešenou tradici. Jo. No, může být dobrý. Yep. No a potom teda šel na řadu Rado Lahký, což je kamarád Marka Mazucha, jasný, ten tam s ním byl. A proti němu šel Aaron McDonald a... Tam to bylo o tom, že Lahký prostě chtěl se štípat v postoji, McDonald chtěl být na té zemi a dokázal víc si prosazovat tu svoji ve druhém kole, jo, vyhrál na Reed Naked Choke. No a potom přišla kanonáda docela Hafenio Nafuki, který, jo, to bylo vtipný, on to komentuje Vili teďka a říkal, no, já jsem se Nafuki ptal a říkal jsem mu, že mu nikdo nevěří, že mu je 20 let. A Nafuka řekl, jo, jasně, že já ti klidně ukážu občanku. Nenašel jí, tak mi ji neukázal. A se tam řekl a vlastně jako nepřesvědčil moc lidí, že mu fakt je 20 teda. Ne? Nevypadá na to. Vůbec. No ono hlavně se řeší, že často máš třeba ty fotbalisty tady v Evropě a dostanou se z Afriky, třeba jako, já netvrdím, že to je případ, ale často mývají falešní doklady. A prostě o tom věku se vždycky vedou spory potom. A pak se zjistí, že jim je opět víc prostě. Jako Gielor Kanga, který mu vlastně objevili, že měl narození. To bylo to u něj, teď nechci kecat. A u jednoho hráče prostě objevili, že má narození 5 let po smrti vlastně svý mámy. Hezky. Počkej, tak o kolik teda byl jako, o kolik se to lišilo? No hodně. No. Vole. Hodně. No, takže tohle to je tak. Možná to nebyl Kanga, tak jenom, abych se omluvil. Ale je to známý případ. Nedělá mi problém se omluvit. Nedělá. K tomuto zápasu Gogo Čury měl udělaný tejpy, takže měl jenom zápěstí a palec. Taky to vzal pěkně po staru. Hezky, jak se mu líp klepalo. Asi nakonec jo. No. Ale jako, já Gogo Čuryho nevnímám jako nějakou extra kvalitu,
ale teď tím, jak porazil to široký, jak jsem si říkal, ty vole, tak že by tam jako nějak zabojoval, že by to udělal zajímavější proti Zemařovi silnýmu, s tím, že jo, Nafuka teď ten svůj zápas prohrál na zemi s Bogdanovičem. No ale bylo to na jednu branku těžce, no, a bylo to, na co utáhnul, na Rinekit? Jo, první Florence. Že mě nejvíc dostal tak mý na Twitteru, jak ty přidali tady ten plakát a tam jenom trošku disrespectful přidat u Gogo Čuryho na plakát fotku, kde vyfukuje z brka, ne? To má tu šedinku. No, ale jako Nafuka, tady to je přesně zápas, co mi sedí do PML, prostě měl těžký zápasy, posouval se na nějakou vyšší úroveň, teď potřeboval nutně vítězství, tak ho dostal proti nějaký zase známý tváři oktagonu. Takový utkání, co jde napromovat, co mi přišlo zajímavý na papíře, že jsem si říkal, tě, tak chci vědět, jak to dopadne. A důležitý vítězství pro Nafuku, který by mohl být jeden z těch furt hodně zajímavých prospektů pro Německo, ačkoliv klasicky. Potom, co lidi poprvé prohrajou, tak všichni, o, podvod, tyma, ukázal se podvod, vole, teď u to Frodček klasický. Teď u toho Ruzi Bojeva, tyhle, to bylo extrémní, jak prohrál Rádio s Baklim, tak jsem četl, jakože 19-20 reakcí, Ruzi Bojev falešný skóre, úplně strašný, nic neumí. Proč falešný? No, nemá zase nějak, jako... No, jakože má tam nějaký sporný zápasy, ale měli těžký, určitě, ale jakože... Ale hlavně kolik jich měl, že Ruzi Bojev? No jasně, no, 20 submisí, ale kdybychom asi koukali proti komu, tak některý ty finishe prostě... Víš co, to, co někdo dělá prvních pět zápasů kariéry, pak když děláš 20, tak... Prostě je to trošku nahnaný, no. Tak zase už v UFC to byl jeho třetí zápas a měl tam dvě vítězství, jo, tak jo. Zase by ho z něj nedělal. Ne, já říkám, že takový byly odezvy. Jakože. No a potom teda Matouš Kohout, který šel proti tomu Mauricio Diazovi. Diaz měl na minulém PMLku jít s Gabalem, ale nějak to odřekl, tak nakonec vzal Kohouta. Tak jsem si říkal, ten nechce jít s Gabalem, protože jako Kohout je víc na postoj a Kohouta snad něj hodí. On ho skoro neskoušel házet. Jsem se divil, že se taky rozhodl pro postoj. A co ustál ten Diaz? To jsem zíral docela. Takže jako... Ani to nevypadalo, že by nějak kondičně odcházel. Jsem si říkal, tak jo, tak Matouš jede šmelc, klasický lokty, kolena, všechno možný. I když teda taky tam občas něco nafasoval, protože ten soupeř byl dobrý v přebíjených, ale ty vole, jako vyházel do něj, co mohl, vyhrál na body Matouš, takže teď za 3 týdny, za 2 týdny dvě vítězství. A říkal, že už je na to starý docela. No. Že on měl nějaký ten legendární měsíc, kdy měl 4 utkání, jedno z toho s Moravčíkem, možná i s tím Kosmo Alexandrem, tam jakože to vtěsnalo do 4 týdnů, ještě nějaký 2 mače, a říkal, že teď se cítí jak po těch 4, no. Takže už jako... No, to je hrozný tempo, a tak pro Matouše teď důležitý vítězství. A přišlo mi, že i jako ten cut pro něj byl lehčí tentokrát, že vždycky má ty fotky, jako, že si fakt říkáš vteřiny před katastrofou, ale teď vypadal docela redy. Bude nestih přibrat, že jo, mezi tím tolik. To je pravda, no. A ne, myslím na tom vážení, kde udělal 7-7, že jo. No, a potom byl Frodček další, protože Buchinger šel s tím Surianem a ty vole, Surian jako moc nepředvedl, no. Furt ukazoval takový to, tam se jich vejde, vole, to nebolí. Paulo Costa s Adesanyou totální a Buchy nenechal nic náhodě, no. S tím, že v tu dobu, kdy on byl ready, ten Surian už jako pomalu se poroučet, začal být unavený, tak to je ta doba, kdy Buchinger začne teprve přeřazovat na dvojku, že jo, tak tam nebylo o čem a když nějak Surian spadnul, tak mu Buchinger dal, tyjo, možná na žebra, možná na solar, ale dal mu prostě spodek a bylo vidět, jak se úplně zabalil, takže konec, no. Pamatuju, kdysi dávno tohleto si kdo to trefil. Vědně předaleký. No. Kozmič takhle někoho trefil. No, byl Štrbák Kozmu. Yes, to je ono, Štrbák Kozmu, ano. To byl taky epický zápas, titula GCFka, no. Jo. Kozma, zlomený nos, zlomený žebra možná i. To bylo hnusný, tam dostal hák, ty vole, přímo takhle, do toho rypáku. Dobrý to bylo. No, takže Buchinger cený vítězství a pak se šlo předělávat zase na ring, kde poprvé po 2leté pauze se vrátil Štefan Mesároš, zápasil s tím Patrikem Ilušákem a to bylo pěkný utkání v K1. Mesároš tuším levák, takže tam dával pěkné ortodoxné zadne, i třeba z ústupu a takhle.
a já jsem to řešil s Palolapem, že jo, Palokuruc, trenér Mesároše a spousty dalších slovenských bojovníků. A říkal, že jako, když dostali tu nabídku, jak to bylo nějak za 3 týdny a že jako nebylo to úplně optimální, ale udělali, co šlo. Nebo ne 3 týdny. Říkal, že kdyby to bylo o 3 týdny později, tak by si věřil, že by to mohli vyhrát před limitem, ale takhle jsou rádi, že to vůbec dopadlo, že ta forma byla všelijaká, ale v rámci možností, že se to podařilo, no. Mi třeba před 2 zápasama došlo, že na to rádi asi nekoukal. Nekoukal. Dobrý, jak. Pak já si zase vyčilím u RFAčka. No a pak šlo na řadu to utkání Viktora Červinského proti tomu Šochnazarovovi. No a tam to bylo docela na jednu branku, protože že jo, Červinský byl po plný přípravě, zároveň tam byl ten moment s vyhozeným ramenem, že jo? To bylo pěkný, jste si ale asi všimli. Což teda jako asi podle pravidel by se nemělo pouštět, viď? Je to hrozně hustý, je to cenitelný, když ho máš vyhazovací, tak asi víš, co si nemůžeš dovolit. A když jako poprosíš rozhodčího, ať ti nadhazuje, tak nejsi vlastně ready do boje, viď? Tak on si nahodil sám ve finále a jako je to klasický 8-count, prostě máš nějaký problém, budeme tě počítat. Jo, tam je počítání, sorry. Takže by to mělo být v pořádku v rámci postojového zápasu. Já jsem si vzpomněl na toho Dumbého, jak měl ten střep a vlastně jakmile rozhodčí mu ukázal potřebu timeout, tak nejsou timeouty, kámo. A tady je vlastně tady počítání případ, no. Takže tam jako byl tenhle ten moment, ale pak bys to vůbec nepoznal. Spíš ty vlastně bojím, když tady tom věku má vyhazovací rameno už, tak. Nemusíš mi vyhazovací, já jsem si ho takhle vyhodil. A on říkal, že se mu to děje často a i z toho jako vyplývala ta reakce, že hned věděl, co a jak. Ani nepotřeboval židli. Mě to kdysi dávno vyskočilo na nějakém amatérském turnaji a přesně zabolelo, skočilo zpátky a zápasil jsem. To hodně lidí říká s kolenem, že se jim stalo. A stalo se mi to jednou v životě. Jo, s ramenem a od té doby, no teď mě bolí teda, tenkrát říkal. A to bylo možná to druhý. Ne, to bylo přední, to bylo levý, protože pak jsem zapasl v opačném gardu. Yes. A od té doby s ním jako trouble nemám, takže to, že vyskočí, musí být úplně tragédie. No a Červinský zvítězil na body, říkal, že pokud by Radou uškrtnul zájem, tak se můžou dát na nějakým z dalších PML turnajů, což je bohužel taky problematický, protože uškrt má zápas s Monstrem vypsaný, takže si myslím, že jeho fokus bude na tady to, protože tím utkáním může hodně získat. Že ještě v rozlučkovém zápase Monstra, ještě v Bratislavě u, nevím, odkud je uškrt, ale prostě na Slovensku doma. Takže to asi se nedočkáme tohle utkání, ale Červinský, i když jako v úvodu toho jeho IAF kariéry a takhle mě úplně nepřesvědčoval, tak teď jako získal velký kredit těma posledníma zápasama. A tohle vlastně bylo jeho první utkání, byť ne v MMA, od jeho porážky v KSV. Takže dobře se vrátil na vítěznou vlnu a dělal takový to, jak promáhneš high kick a hned zkusíš otočku. Tak to bylo pěkný. No a hlavní utkání, Paleš, klasicky dominance, klasicky výhra na body, jo, ale je to tak, není úplně jako vyloženě finisher, ale vždycky se to pohlídá, Timur Didiaev nedostal moc šancí, takže Paleš vítězství po 3 kolech. No a ještě teda, když už jsme u tohohle, tak zmíním, že bylo byl turnaj Hexagonu, kde se v tituláku představil zápasník našeho gymu, Filip Macek. Proti němu byl Helder Fernandez, který je zajímavý v tom, že měl fakt hodně porážek v úvodu kariéry a teď se mu začalo dařit od té doby a jeho debutový soupeř v profi MMA byl nějaký Salahdin Parnase. Takže asi tušíme, že to nedopadlo. No ale v tomhle tom případě teda byli v Reméši, což je ve Francii. A trošku mě zarazilo, že když teda O2 TV poprosila Mácu, ať udělá story, že jeho utkání bude k vidění na O2 Sport, že to budou dávat teda v pátek, tak mě hodně překvapilo, že to pak na O2 Sport v pátek nedávali. No. Mě překvapilo, že jsem na to nenašel žádný stream, který by jel aspoň 10 minut. Jo, takhle. Mě to dokonce psalo, že to je všechno lokalizovaný. To taky, ale potom, nebo hned na začátku se mi podařilo najít 2 streamy, které jeli. A právě mi píše tak mý, hele, tak, taky jsme to řešili operativně, no. Ten stream, co si uvedl do článku, nejde, říkám, co to je, tak mrknu na to, jestli jsem tam nedal nějaký špatný, tak kouknu a už to nejelo samozřejmě, tak hledám další, tak ho tam hodím, ale ten byl jako, že se tam musíš přes zaregistrovat, no a tam to chtělo vlastně, aby si bylo, jako mělo trvalý bydliště ve Francii. Takže kreditku. Takže, no možná i kreditku to tam chtělo, ale jako
takhle dlouho jsem vlastně jako nezažil, že nešel vyhledat nějaký jako turnaj a ještě jako ten hexagon jako se ti nějak jako propaguje, že se chce jako rozšiřovat tohle a pak ty nevidíš nic. To je takový... A i kdybych si chtěl koupit jako pay-per-view, že jo, tak pay-per-view musel bych bydlet ve Francii, abych si koupil jo, pay-per-view. Takhle, oni i to mají lokal. Přesně já tak, jsem právě jako... si říkal, radši dám prachy, vole, hexagonu než O2, i kdybych to měl jednorázově, protože bych pak už stejně jako ten zbytek měsíce na nic asi nekoukal. A nemohl jsem si pořídit ani to, ty vole, tak to jsem byl docela nevrolej na to, že jako Máca je kámoš a docela bych ho rád viděl v titulách. Šlo 50. zápas, pecka, že jo. No hlavně šel o titul ve Francii, že jo, tyhle, tak jako, a jestli nějak jako O2 mělo dohodu s nima, tak nevím. Ne, nevím. Úplně, a no, na území Česka nemusíme dávat pay-per-view, protože to budou dávat na O2 TV. No tak nedávali to na O2 TV a ještě nešlo pay-per-view, no, tak no. Jako skvělá kombinace. No, jako taky jsem nenašel stream, takže jsem pak někdy v 11 večer furt refreshoval, čekal jsem na vítězný story, ale od Andreho a bohužel jsem se ho nedočkal. Helder Fernandez zvítězil prej docela v atraktivním utkání na body, s tím, že oba dva si tam dávali slemy, takže to prej bylo zajímavé, že oba dva dokázali toho druhého zvednout a ve druhém kole nějak dopadávali na zem, nebo byla tam nějaký scramble, jak by řekl Dan Škvor. No a Máca si tam zasednul kotník a prej to znělo, jak když zlomíš větev u stromu, takže od té doby jako moc na to nemohl došlapovat, dofajtil 5 kol. A oni mysleli, že to byla zlomená kost, ale nakonec to byly vazy, takže... No, tak, otázka, co je lepší zrovna v tomhle, ale... No, nic příjemného, ale dobojoval to a prohrál teda s Helderem Fernandezem na body. Máca pak dával na story, že nebude trénink, že nemůžu úplně chodit, ale open match, že bude, ať lidi přijdou. Jo. Bude hned v gymu, což je super. Myslel bez svý účasti asi, ne? No. Ale jako, že tam bude. Kolikátej to byl jeho titulák, který za poslední dobu nevyhrál? Čtvrtý. Že vy vyhrál jenom v GCF-ku, ne? Titul. Jo, s Pavlem Svobodou. Deák, vole Magard, López, Fernandez. Tyhle, to je šílená bilance. Přitom jako v těch zápasech je dobrý, je to, ale... nebo i k té cestě vlastně jako do toho tituláku, jak se tam dostane, tak vždycky vidíš jeho dobrý výkony a potom, já nevím, jestli se to přepne. Nebo... A pak vidíš komenty, vyčpělej Macek. Jako podle mě, jenom tohle, než to zapomenu, tak podle mě mu nejvíc jako uškodilo ta první prohra jako s Tomášem Deákem, kdy vlastně jako za to... Jo, tak tam to bylo skoro, na všech frontách. Skoro jako nemohl, tyjo, že vlastně tam... Vlastně měl to vítězství už v prvním nebo v druhém kole, kdy ho tam chytil třeba po minutě, vole, to bylo za tu patu a tam jako na rovinu, že to skurvil ten oborník, jako kdy tam nechal jako 20 vteřin ručkovat Deáka jako po kleci. No a jako pak už v tom zápase cítil velkou křivdu, no, že to jako nad tím nejde asi nepřemýšlet. Každopádně jako je to hrozně nefér v tom, že já vím, že to je jako jeden z největších dříčů, prostě co jsem kdy poznal, no. Že frajer jako půl hodiny před tréninkem už si tam stínuje, když všichni odejdou, jak si vezme sluchátka, ještě trénuje, jo, furt, každý den tam je. A bohužel prostě to pak nemá ten přenes, no. Zápasil, v těch nejdůležitějších utkáních, no. Zápasil v Rusku, kdy to nebylo cool, teda, a se samejma jako řezníkama, že jo, to jako před jeho kariérou klobouk dolů. Jeho cesta do Tadžikistánu s 18 přestupama. Taky legendární. Doporučím další teda díl podcastu s Filipem Mackem. To je se Zubem tohle, co tam řešili, ne? Možná. Já myslím, že říkal určitě Máca, ale podle mě Zub možná ještě jako podrobnější a zábavnější. No. A to lítali s Kinclem, ne? Ještě na ty ACB a takhle. Jo. No, to je, ty vole, jediný člověk možná z české scény, co vyhrál na kop z otočky, na loket z otočky a nevím, jestli backfist, ty vole. Ale má toho hrance, no a k tomu ještě 20 submisí, mimochodem. Byl to jeho 50. zápas. Byl to jeho profi. Jo, už umí vázat bandáže. Šílený. Dobro, než půjdeme dál, tak dáme reklamní pauzu. Poděkujeme za Monstry, díky kluci. Děkujeme. A pozveme na Hero, ty z vás, kteří tam ještě nejste, ale hlavně poděkujeme těm, kteří tam s náma držíte. Furt jsme na 550 plus minus lidech.
Takže díky za podporu. Na Hero najdete věci navíc. Jsou tam rozhovory od Pavla s MMA Onemaske ohledně německých oktagonů. Pavlovej speciál s Badym o nejen o kartičkách. Radimov. Jsem si říkal, Pavel, že je takový činorodej, ty vole. Pavel a kartičky. ne, Radimov, sorry. S Badym, kde řeší jednak to, co se děje okolo Badyho, protože je to samozřejmě hodně zajímavý, plus ty kartičky, které jsou koníček obou dvou, Honzový zápasový rozbory, perfektní výkony a tyhle ty věci, co dělá, občas nějaké extra dílo ode mě, plus giveaway, plus nějaký soutěže o pay-per-view na akce, které nás čekají. Takže to všechno najdete na Hero. Máme tam 7 éček nastavených, připojte se k nám. Pak se mrkněte na fptshop.cz. Já už snad konečně udělám video k těm novým čepicím, které jsou k příležitosti této dodávky, kterou konečně máme a budou k dispozici. A připomenu jednu spolupráci s goldnutrition.cz a promokód je Homolák 10. Máme tam ještě něco? Já jenom k fantazii, že skončila. Teďkonc vítěze už jsme, dá se říct, kontaktovali. Teďkonc budeme řešit ceny tenhle ten týden. A klidně nám napište, jak tady na YouTube, tak nebo na Hero, to je jedno, jestli chcete vlastně další pokračování fantasy ligy. Yep. Že potřebujeme nějaký zpětný feedback na další sezónu. Na to konto ještě zmíním pitbull.shop.cz, o kterých máme brigamový trika, který ještě nějaký jsou. A mě kluci poslali teďko košili, kterou Peťa říkal, že musím mít, tak už jí mám, akorát teďka není fakt teplo, ale je libová, takže mrkněte se na košile na Pitbullu. A my můžeme skočit na to RFA? Můžeme skočit na RFA. 45-40. Takže turnaj byl v Polsku, že jo? Poprvý od RFAčka. Sosno věci. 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 Aha. A můžete se těšit na report Radima Krajla. RRKčko. Který to jediný viděl, protože Homolák nebyl schopný se přihlásit a rozeběhnout. To mají... to je, jak už jsem to říkal na začátku, tak prostě jako rozeběhnout pay-per-view RFA, tak to je pro některý jako záhada hlavolamu. Vyndat ješka z klece. Ale říkám, hele, já jsem těch přenosů viděl hodně a pořád mi to dělá taky jako problémy se tam... Vždycky jsme po balkónu a nepamatujeme si, jak jsme to vyřešili, že nakonec. Pamatujeme si jenom ty strasti. A my si to obchodní pravidlo potřebuješ dostat lidi na stránky, potřebuješ, aby koupili. No tam jako opak už je ti to fuk, že jo? Obchodní promo to jako furt nejede, to jako no. s tím nepočítejte. A když už tam někdo na ty stránky přijde a chce si to pustit, tak to má ještě těžký, to je prostě masakr. No, jako ty v jejich jako roli, teda, kdy jako potřebuješ dostat k toho každého človíčka, tam teda, musíš mu to usnadnit. Hmm. Ne, tak potřebuješ, abys to koupil prostě. No, to zase nezopakuješ obchod, jo, to je prostě hloupý. No, jasně, jako on si to koupí, ale po druhý, jako kdyby si to ty koupil. To by bylo fakt nasranej. No. Bych tam někam asi začal. Ale podle volat, mě, kdyby to... si to koupil, tak to nakonec najdeš. Takhle, že si to dostala, bylo to moc jednoduchý, teda, tak se na to vysral, vole, akorát. Měl větší motivaci, jo, to je pravda. Takže to, ale určitě jako uznávám, že tohle jako je složitý, ať nám dají klidně vědět ty vítězové pay-per-view s Hero, teda, jestli se tam jako proklikali v pohodě, nebo jestli je Homolák neandrtálec. Tak to samozřejmě je otázka, jak velký. Jak ti nikdo neodepíše, protože se stydí, že vyhráli a nešli jim to otevřít. A nebo nechtějí říct, že Homolák je neandrtálec, chválně. Uvidíme, co nakonec zvítězí, ale každopádně, hele, jako ten turnaj asi jako českýmu publiku úplně moc neřek, protože na začátku byly polský nebo amatérský zápasy mezi Polákama. A říkal jsi, že se ti líbily, ne? Který minimálně první dva nebo tři, tak jako myslím si, že na amatéry to mělo jako zajímavou úroveň a viděli jsme tam hlavně ukončení a bylo to vždycky jako potom, že jeden se rozhodl udělat nějakou delší kombinaci a trefil v ní a ten druhej odpad, takže to bylo takový, jako jak se říká, v jednoduchosti je krása, tak jako na amatérský utkání dobrý, pak jsem jako chvíli koukal na hokej, takže jsem vlastně se vrátil až na hlavní kartu a Nějaký hokej, co bylo? Byla Kanada, Švýcarsko? Kanada, Švýcarsko, myslím, no. My jsme hráli odpoledne. Jo. A Toporcer Martinik, jakože známý jména, tak to bylo takový, nechci říkat utahaný, ale bylo to takový opatrnější. Martinik si ten zápas pohlídal a zvítězil na body.
První dvě kola tam většinou tlačil to Porcera na pletivo a ve třetím kole už to kontroloval. Došlo to na body vítězství Martinik. Grzelak Bočáň byl docela jakože pěkný zápas, tam se to docela střídalo. Grzelak vlastně v prvním kole udělal kat Bočáňovi, ale ten jako vůbec nepolevil a furt byl vlastně nebezpečný až do konce a nakonec Grzelak vyhrál na body. No a pak jsem neviděl ten zápas Blešinský šach. Jak tam? No, jsem se zapomněl na balkoně a bylo to moc rychlý. Takže Dudek, Dzudza... Počkej, tak řekni, jak to dopadlo, ale... To nevím. Nevíš výsledek? No nevím. Nevíme, kdo vyhrál? Jestli šach vyhrál nebo prohrál? Tak já se podívám a ty mluv o tom hlavním. Počkej, tak... Tak se na to budeme koukat oba, no. No tak já to mám tady otevřený. To je, nastav si tam nějaký filtr, který ti bude pokaždý fungovat. A tohle se ti teď podařilo, ne? To tak šach prohrál. Jo, píšou tady win or learn, takže to asi nevyšlo. Jo, a teď vidím dokonce nějaký výběr z toho, nebo nějaký highlight. Tady je za podpory skvělého publika si Adrian Blešinský připisuje vítězstvo. Ale jaký, to tady není napsané. Podle mě na káčko dokonce. A jsi říkal, že to bylo docela rychlý, ne? No, tak jako přišel jsem z balkóna a ten zápas už nebyl. Nastupoval hlavní zápas. Aha, a hlavní zápas? Adrian Dudek versus Dzudza. Dzudza porazil vlastně v posledním utkání Wittnera, takže si připsal cenný skalp a nyní si věřil i vlastně na Adriana Dudka a bylo to docela vyrovnaný utkání, ale vlastně Dzudza, když potřeboval, tak to vzal na zem a vlastně držel soupeře na zemi a díky tomu si jako hodně pomohl k vítězství na body. V posteji tam to vypadalo, že Adrian Dudek alias Banán by mohl být lepší v tom postoji, ale hodně netrefoval, hodně tam několikrát promáh, jako nebezpečný zvedáky nebo takhle, kdyby to trefilo, tak mohl pomýšlet na vítězství na KO, ale toho si byl dobře vědom. Ten výsledek nikde není, bohužel. I ten Dzudza. A fotka. A vlastně pohlídal si to vítězství na body. Mm-hmm. Takže Pavel Šach má historicky nejmenší profilovou fotku na Tapology. Jestli to najdete, když tak. Takovýhle písmo, takováhle fotka. Tam nebylo v lepším rozlišení. To je podle mě nějaký plakát undergroundu, ale že tam ho vystříhli. Ale jinak jako RFA v Polsku. Hele, lidi tam zase jako nějak extra nebyli, ale byl tam nějaký hlouček fotbalových fanoušků, který dělali dobrou atmosféru. Tak byli slyšet. Klasika takhle. Banán, ne? No jasně, ale že fandili jako všem těm Polákům, byli slyšet, já nevím, všimnul jsem si, když byl ten Grzelak proti někomu, tak toho tam jako vehementně podporovali. Takový gala, jako který asi nenatchne, neurazí, pro ty lokální polský asi jako OK, nám takhle jako fanouškům, kteří i já, který se o to vlastně jako zajímal, tak mi to toho moc jako neřeklo a hlavně nemáš vůbec vybudovaný nějaký ten vztah jako k těm zápasníkům polských, byť už jako Dudek je poměrně známý, ale celá ta karta, tím, že tam vlastně jako postavíš 5 amatérů, tak by bylo dobrý třeba, nebo 6 amatérů, nebo 6 amatérských zápasů, tak by bylo třeba vypíchnout třeba, já nevím, tohle ten vyhrál už tady jako v amatérech, tohle, jako aby si k tomu získal, třeba, aby ses na něj prostě jako těšil, byl si zvědavý, ale takhle vlastně jako je to fakt jako pro ty, když to řeknu, hardcore fanoušky, jako se na to podívat, že chceš vidět nějaký jako MMA. A vzhledem k tomu, že v sobotu nic nebylo, tak jako se to dalo. Ale kdybych si měl jako vybírat mezi dalšíma třeba turnéma, tak jako to RFA bude jako až na to třetí místo. Bohužel. Yep.
A já jenom jako doufám, že přes léto se jako trochu chytnou za nos. Boris si udělá svoji hip-hop žije a trošku pořádně se jako vrhnout na ty turnaje. Rozmyslej si to promo a rozmyslej si nějaký nový koncept, protože aby to opakovali takhle do konce roku, to přijde opravdu dobrý a takhle by ten projekt mohl mít opravdu krátkou životnost. Byť teda jako on jí má od začátku, ale nějakým způsobem se snaží, ale nevidím tam jakoby u nich to světlo na konci tunelu, že jako ty se můžeš se trvačností snažit x let, ale nebude tě to potom ani bavit, jako když na tom nebudeš prostě jako vydělávat nic, nebudeš tam přivádět jako do těch hal ty fanoušky, tak jako myslím si, že potom to přestane i tebe bavit tebe jako pořadatele. Jop, to bylo RFA. No a teď otevřeme teda pandořinu skřínku. Kincl, peněz, Čepo. Akorát teď jsem viděl, že Vlasto Čepo dával zase nějaký vyjádření. A bohužel to má 5 minut, tak právě to asi teď nebudeme. Právě jako, že extra dlouhý. Hele, teď mi píše Pavel, protože jsem mu napsal, jestli tam nepadlo něco zásadního, souhlasí 5x5 od Interim, pokud to OKTAGON posvětí. Takže Mannyho podmínka splněna a je na něm vedení. A je na něm teď konc. A je to takže na vedení. Takže teď už jde jenom o to, že to Ondra nechce udělat titulák, ne? No ne, dít Ondra říkal to od začátku. No, pojďme od začátku. Takže co se stalo? Jdeme ještě před začátek. Chronologicky a dojdeme tady k tomu asi závěru. Potom chronologicky, že vlastně kdy to bylo oznámeno? V pátek teď konc? Teďka v pátek, jo, myslím si, že jo. Že je cancel out. Ale už jsme to měli u komentářů na YouTube, že tady ta informace, že Patrik nebude, se k nám dostala 10 dní nazpátek. Pavel to věděl dřív než já. Někdy před tím minulým víkendem, ještě ke konci víkendu. A Ondra ve svém vysílání řekl, že vlastně jako jistý to bylo minulý pondělí. OK. Proč to veřejní v pátek, teda, jako, když to bylo jistý takhle, v pondělí. Co chce říct Homolák? Chci říct, že chápu, že chci vzít pár dní na to, aby si zkusil něco vymyslet. No ty těch pár dnů už jsi měl od toho minulýho týdne. Jako, že ne, hele, jde o to, že... To je pravda, pokud jako, jsi to věděl, tak... Jako ono asi prostě v pozadí probíhaly ty problémy, no. Že teď o nich víme, jsou veřejný, ale třeba jestli jako den, dva na to začali řešit, jo, tak peněz to vlastně takhle nechce a... Byly tam ty nejasnosti. No, ještě musím říct, jako, co nechce, no, nebo no, jenom jako, že si dovedu představit, že týden se dělalo něco za oponou a vlastně furt jako ještě nebylo definitivní stanovisko, si dovedu představit, což je taky nešťastný, když máš náhradníka a vlastně by mělo být v ten daný moment úplně hned úplně jasně, přesně, no. Akorát se dá jiná grafika, ale je... bohužel tam prostě každá strana měla jiný očekávání. No a to je hlavně... slovo do studia. To je hlavní problém celý té věci. Jako ty zveřejníš breaking, že máš náhradníka, ale vlastně jako ten jeden z té dvojice jako toho hlavního zápasu nemá na to uzavřenou smlouvu jako potenciální nebo nějaký dodatky v té smlouvě. Jasně. A jenom, počkej. Všichni chtějí mluvit, kurva. Když máš vlastně jako zkušenosti OKTAGON, jako negativní zkušenosti s XFN, s RFA, s Viktorem Peštou, který neměl smlouvu na ten zápas s Pucem, proč to jako kurva smluvně nevošetříš, máš tady největší akci, kterou pořádáš, jeden z nejdůležitějších zápasů, proč tohle není smluvně ošetřený. A ještě bych teda určitě zmínil, že nejde použít jako argument, ale teď to bylo v tom příspěvku ve třetím odstavci, že v případě tohle utkání to nebude takhle, že jako myslím si, že lidi jsou schopní říkat peňázy ty kreténe, to tam bylo napsaný, ale jakože to je příspěvek na Instagramu. Přesně, prostě, nechně být. A bylo to jenom v příspěvku na Instagramu. Nebylo to v příspěvku na Facebooku, nebylo to v příspěvku na Twitteru, bylo to jenom v příspěvku na Instagramu. Já zkusím nějak sumírovat, takže stalo se to, že... To nejde se sumírovat. No, aspoň jsme jako nějaký baseline. Patrik Kincl se zranil, tím pádem se mělo stát to, že Vlasto Čepo bylo znamené jako náhradník a naskočí místo Patrika. Ano. Yes. Podle příspěvku na Instagramu nahradí Patrika, ale nepůjde o titulový zápas. Tak. Podle příspěvku na Instagram. Ano, což já jsem teda čet a chápal jsem, že jsme načet celý, tak jsem chápal tak, že naskočí o interim. Tím, že to nebude úplný, to je jasný, protože titulový vyzvatele byly jasně daný, tak bych očekával, že to bude interim. Ale to já jsem nedočet, takže to je jakoby na mojí straně. Nicméně se stalo to, že Manny řekl, že nechce jít náhradní zápas s Vlastočepem na 3x5.
A Vlasto řekl, že nechce jít náhradní zápas na 5x5. Kdyby šel s Kinclem o plnohodnotný titul, tak by se kousnul na 5x5, ale v tady tom utkání, že mu to nedává smysl a jeho stěžení argumenty, že peněz nikdy nečel nikomu z top 5 a nedává smysl, aby tohle utkání bylo o titul. Jakýkoliv. Což je zvláštní. S tím, že já myslím, že budeme muset postupně probrat asi úhel pohledu peněze, Čepa, případně Kincla a Novotňáka, protože ten se taky rozjel v tomhle tom, ale začal bych tím pro a proti interim titul. Protože velký pro, a myslím si, že peněz to kvůli tomu chce, je, že tam chce mít tu garanci. Tak. Protože vezmi si, teď Kincel se zranil a už teď všichni tak nějak tušíme, že Kincla budou chtít hodit na Frankfurt na ten další velký turnaj a Engiček dává smysl, nebo nedává smysl, ale... Jak komu dává smysl? Jo, já viděl, jak se zhadl s Trbim, to nechci otevírat, ale že prostě na tu německou scénu asi to je ten matchup prostě, který jako je trošku víc vytrhne, i když to není nutný, ale spíš já si myslím, že skrze to chce peněz prostě tu garanci, protože jakmile seš interim šampion, tak prostě zápasíš v 95% s šampionem, když se něco neskurví vyloženě. Pokud se ty nezraníš, že jo. Ano. Ale to už jako, máš prostě na toto právo, seš ten korunní princ, vole. Ale že teď by najednou jako zápasil s Čepem a necítí tam tu garanci a nevíme, co bude za měsíc, nevíme, co bude za půl roku. Teď si představ, že Kincel prostě porazí Engičeka, nebo že Engiček vyhraje najednou. A nebo že Čepo teď porazí Maniho, což se může stát. Nebo dokonce, no ale tak jako, že to by ani nevyřešilo, kdyby to bylo o interim titul, že To ne, ale tím by jako Mani mohl přijít o tu šanci, že kdyby tího prohrál s Čepem i jakýkoliv zápas, tak stejně by byl z toho mixu out, jo? Ano, ale jako tak to je asi jedno, prostě když prohraješ, tak se špíči, no, v tady s tom, protože jako je tam pár lidí, co se klepe na ten titul. Zároveň, ale teda, kdyby ten interim nebyl, tak to dává svým způsobem smysl, protože vždycky, když tady to utkání mělo být, tak mělo být netitulový, teď jsou trojka a pětka. A říkám ten argument, jakože já dlouhodobě si říkám, že co znamenají rankingy, vole, v oktagonu, jakože jsou absolutně nic. No, jsou k tomu, aby se líp napromovali věci a třeba kolikátej Engiček, třetí? Druhý, ale že jo, tak jako ale Ondra ve svým, tady k tomu se vrátím, k tomu Engičekovi. Ondra argumentuje tím, že ten bude jak břitva. Ne, že jenom ať měříme každému stejně, prostě. Argumentuje se tím, že Matěj neporazil nikoho z top 5, nikoho pomalu jako z 200 a líp jako v žebříčku, ale koho porazil Engiček, ty vole. Neporazil vůbec nikoho. Dva no-namey, ne, v oktagonu. No, Adama Horváta, okay, ne, no, nejma, ale... a to toho Alvareze nějakýho, ty vole, který... Co minimálně srovnatelný. A z Fight Matrixu vlastně jako koho porazil jako ve stovce, snad dva lidi, ty vole, jako... Jo, takže když budeme měřit, tak aby se měřilo prostě každému stejně. Jo, že jako řekneš Engiček OK, Matěj ne. Jako, Engiček je OK, prejo chceš do Frankfurtu, že jo, jako s Patrikem, tak je OK, jasně. A já to chápu z toho marketingu, i když i teď to moc jako nechápu, máš prodáno kolem 45-50 tisíc do toho Frankfurtu a nemysli, jako teď by si jako rozbil tady ten zápas Čepo peněz a dáš do Frankfurtu jako titulák Kincel Engiček mi nepřijde jako vůbec OK. Kdyby si měl prodáno 20 tisíc, neprodávalo se to, jasně. Absolutně to pochopím, jako, že prostě potřebuješ tam jako dostat ty lidi. Ale takhle tam nepotřebuješ dostat a řekl bych si, jako, že tam udržíš nějakou jako sportovní stránku. Takže, ale to se bavíme vlastně o tom, co ještě není. Pojďme se zase vrátit. Jenom jsem chtěl se srovnat, jako, že proč Manny, teda proč oba dva jakoby jsou úplně to samý, ale na Engičenka se říká ano, na peněze ne. Jako to je... Mě ještě napadá otázka, nevíme, co má Patrik za zranění, nebo víte? No víme, ale oficiálně to není. Ne, ale jeho vyjádření je, že má jakou infekci a potřebuje dostat z těla. Něco takového jsem tam četl. Víme, kde i... Jakýkoliv takovýhle trouble se jako může táhnout dlouho a může to vlastně nabůr. Jakože Patrik jako říkal, že by ho to nemělo ohrozit na dlouho, takže, ale nikdy... Budeme držet palce, samozřejmě, ať to není na dlouho. Ale že můžeš jako teďko vymýšlet a pak spadne vlastně i ta další věc a přišel si o tohle i o tu další. Teď si vím, že vlastně jako Patrik se rozhodne třeba pro oktagon kvůli těm stadionovým akcím a přišel by si o obě dvě. No. A tak jako ten game changer bude, veď aspoň. Nikdy nevíš. Ale tak nevíš, jako jestli byla jeho hlavní podmínka game changer nebo stadionový akce, že jo. Jako to. A ne, jakože byly to věci, co ho lákají. Prostě, byly to ty argumenty, že jasně. To je nějaká ta vidina. Já bych ještě tady ještě přidal breaking news, co přidal Tagmi.
26. Podle mého zdroje by měl být zápas Čepo Peňáz nahrazen duelem Krajl versus Trbušek. Mělo být o vyústění slovních přestřelek z tohoto víkendu. Takže to by zajímavý bylo určitě. Byl se jim radím. No a teďko teda máme nějakým způsobem jeden pohled. Pojďme, go. No, tak máme jako komplexní pohled. Máme komplexní pohled. Ondra ve svém vysílání říkal, že jako Many to shodil ze stolu, byť byli domluvený. Teď ještě musí řešit ten komunikační šum, právě, který vznikl. Jo, protože že jo, Many je zastupovaný Myerson managementem, který je pevně spjatý s Oktagonem, a tím právě zvláštnější bylo, že se tady to prostě nějak jako nepřetlumočilo. Že tam byla nějaká diskomunikace. Bohužel už jako bavíme se o komplexním příběhu, který zahrnuje spousty lidí, spousty komunikací. A říkám si, že každý chtě nechtě, asi spíš chtě, když to řeší, tak si to trošičku lehce přiohne, aby jako on vypadal ten víc zprávu, což je hrozně přirozený, tak nikomu nehážu, jak se říká, máslo na hlavu. A hlavně nikde nebudeš vysvětlovat, jako, že jsi kokot, že jsi to posral ty. Že? Na druhou stranu jako přiznat chybu není úplně špatná věc. No. A kdo ji dneska přizná? Že? Jasně, Lež má krátké nohy a daleko nedojde, vole. A ty máš vždycky pravdu. A počkej, ale lžeš. Ale i občas jsem mistr tesař utne, takže občas já musím uznat, tyva, že jsem neměl pravdu. No, a realita je teda, že Matěj neměl podepsanou smlouvu na ten náhradní zápas. Přesně, tam žádná nebyla. Tam byla jenom jako od Ondry to podáno tak, že dobrý slovo. Ale říkám, jak už jsem zopakoval, jako po zkušenostech SixFN, SRFA, jako s Viktorem Peštou, který si stěžoval, že na zápas, který ohlásili, neměl podepsanou smlouvu, tak bych jako očekával, že jako na největší akci si to prostě pohlídáš, tohle. Tam je podle mě jako největší chyba v tom, že nebyla jako podepsaná smlouva, jinak bys tohle to nemuselo řešit, že jo? Nebo nějaký dodatek v té smlouvě, že jo? Protože originál podepsanou smlouvu měl Matěj Peňáz pouze na zápas s Patrikem Kinclem. Po žádným Čepovi tam jako nebyla nejdřív řeč, jo? Jsem si tady ty věci vždycky představoval, jako že prostě si sedne ten promotér, fighter a manažer a řeší to nějak v rámci nějakého jednání. Přitom to asi jsou prostě telefonické hovory a asi tenhle mi říkal tohleto. Otázka zase jako... Doba je rychlá, času je málo, podcast jako je všechny jednoduchý. Já vím, ale jako, že je to jeden to z největších zápasů v historii strany, na jednom z největších turnajů v historii. Měl by to na tomhle by ti mělo právě jako záležit. Mělo by to skončit nějakým prostě papírem, kde je všecko a řekneš OK, to je ono. Takhle to bude v případě, když nedopadne tohle, takhle to bude to, tady mi to podepiš. A já zase jsem jako zastánce toho, že podání ruky by mělo platit, ale to by se musel potkat... V dnešním světě jako... Já si myslím, že jo, ale to by právě muselo dojít k tomu, že se potkáš osobně a tu ruku si fakt podáš. Pak věřím, že ten závazek sobě máš a dotáhneš to, co si řekl. Ale co řekneš přes telefon, jako za 10 minut zapomeneš, že jo, jako pomalu. Takže... A Homoláku, ty jsi dobrý chlap, ty si ten svět představuješ úplně zkresleně. Jo, jako... Nepředstavuju, ale... utopicky, tak jak by měl být. Takhle to bylo před 10 lety, ještě jako před 15, jako že když jsi s někým něco řekl, tak to tak většinou bylo. Ale v dnešní uspěchaný době, kdy na to jako většina lidí zapomene, nemusí jako být někdo nutně nefér nebo hajzl, ale stačí zapomenout, protože dneska je toho tolik, tyve, že prostě jako fakt neví. Jako ten papír je jistota. Tohle ti jenom dává tu jistotu, jako to... Potom nemůže vzniknout žádný jako takovýhle trapný obviňování, že může za to ten, já vyházím, tady mám smlouvu na to, tamhle na to. No... Je to nešťastný v tom, že ten zápas prostě je prokletej a že jako už jsou snad všechny možnosti, proč měl být a nebyl. A vlastně argument teda z druhé strany je ten, že s Kinclem by 5x5 hecnul, protože tam jako cítí, že je to tam velká výzva, ale Peňáz vlastně pro ně není úplně výzva, takže tam bych chtěl jako 3x5. Že mu to nedává ani jako žebříčkový smysl, jako že 3x5 opravdu na tím ní titul. A to mi přijde jako relativně OK? Mně to přijde hlavně OK kvůli tomu turnaji. No, skrze to, že Čepo měl jít s Kinclem o právoplatný titul, vzal těžký zápas, který mu nevyšel, a Peňáz měl jít s Kinclem o právoplatný titul, tak proč by jako tady ty dva aspiranti teoreticky... Jsou v tom mixu jako vlastně oba dva relativně dlouho, protože řeší tam zpátky. Jako samozřejmě pro mě je, vole, velký argument toho, proč by tam měl být titulák, je, že prostě Vlasto jde po prohře, což je fakt, a když nejsi Holly Holm, tak nechodíš do tituláku po prohře. Takže pro vás tady je to spíš šance, než... A Kincel má hlavně titul 2 měsíce, nebo jako obhájil před 2 měsícema, takže určitě jako on není moc důvod jako na ten interim, ale aby to povzneslo tu akci, mi to vůbec jako nevadí, když se to dá o ten interim. A bude to standardní postup, že uděláš velký uvozovky umělej titul, aby si mohl říct, máme tady prostě titulák, vlastně OK, je tam hlavní zápas o titul, takže tady tom asi to není tak nutný.
Ale ten hlavní zápas asi nikdo jako o titul nebere, to je prostě odveta století, žádný titul tam nějak jako neřešíš, protože ten titul stejně jako nebude mít extra cenu, když vyhraje Attila, tak ho tam odevzdá a co, nic. Jako. Já nevím, hoši. No. Ale jako vzniknul, dva dny neudělal jsem si o tom totálně obrázek. Právě, vzniknul z toho jako absolutní guláš, ve kterém já jsem se včera jako v 5 hodin odpoledne snažil nějak jako zorientovat. Dvakrát jsem si pouštěl vlastně Ondřeje Novotného to vysílání Letem světem, ještě jako, že to nebylo na 2 hodiny, ale bylo to na hoďku, ani ne. Takže to bylo celkem v pohodě. Ale abych došel jako, kdo je hlavní viník, to jako nedojdeš. Ale kde je hlavní problém je v tom, že tam prostě není podepsaná smlouva na zápas peněz, čepo a jasně daný pravidla. Jako to, že někdo něco říkal tomuhle, tamhle tomu, to je asi úplně jedno, můžete tomu věřit, ale to, co se strhlo jako vlastně, jako to, co se událo jako na adresu Matěje Peňáze, to jako zase, ať si fanoušci, jako každý si tam dával nějaký svoje podmínky a proč to schytal hlavně ten Matěj, že jo, jako. Víš. No, mě by zajímalo, jestli Patrik Kinsl měl podepsanou smlouvu na případ utkání s Čepem, teda. To si myslím, že taky neměl. Takže náhradník byl prostě domluvený jenom takhle. A Čepo měl jakoby. Čepo vlastně přidával i smlouvu. No, ten tam měl ten dodatek vlastně jako o ten titulák, ale jako ono, jasně, ono není potřeba něco takovýho podepisovat, protože si myslí, že to proběhne v pohodě, že jo. Ale jako, jak jsem říkal, zase ty případy, jako který tě v minulosti vytrestali, tak teď tady si do té kolonky zase můžeš přidat tenhle ten případ a zase si poučený jako to a když se poučíš tady z toho a příště ti to nevznikne, tak to z tebe dělá vlastně jako, furt tě to posouvá v té Evropě i. Jo, chceš být světová organizace, tohle musíš mít pohlídaný podle mě. A tak jako je to cenná zkušenost. Přesně, myslím, že jako pro tu organizaci je to velká zkušenost, že jo. A bohužel, kdyby se stala v nějakým méně očekávaném zápase, tak by byli radši, ale jako teď už dovolím si tvrdit, že se to asi nikdy nestane, no, takovýhle problém. A hlavně, jestli teďkon podle těch zpráv, jako Ondra říkal, že by mu Interim nevadil v tom vysílání, takže jestli Vlasto teďkon skejvnul na Interim 5x5, tak jako super akce zachráněná a vlastně já jsem jedině rád, jako, že to opravdu uvidíme. Těsně, no tak to sedí, na tebe. Ještě zvuky. Nevím, kde je tleskání, nepamatuju si to. No dole vlevo. Ne, to je tvoje levá. Každopádně jsme rádi, jestli to dopadne na 5x5 s Vlastem o Interim, tak budeme spokojený asi, no. No. Já bych byl spokojený, jako ten 3x3 jako OK, 3x5, sorry. Nejseš na prilim. A amatéři. 3x5, tak jako asi si řekneš jako dobrý, ale nemá tam to. A přesně jako taková ta jistotka, že jestli to bude Interim a potom dají zápas do Frankfurtu Kinsl Engiček, tak jako je to velký flusnutí potom tomu vlastně jako prozatímnímu šampionu. Udělal to, že Patrik nepůjde hned obhajobu, ale vloží tam zápas s Engičekem na 3x5, je asi v pohodě. Ne? A on by šel obhajobu, akorát by nešel s tím Interim. No, říkám, to je. Jako kdyby tam dali vítěze tady toho zápasu do Frankfurtu s Engičekem, zase o prozatímní titul, třeba by Patrik ještě nemohl, že jo, tak je to asi OK. Jo. Ale dát tam Patrika s Engičekem potom mi přijde nefér, pokud tady to proběhne jako OK. No, ještě teda bych zmínil, že ve spojitosti s tímhle, nebo ne ve spojitosti. Ještě krom toho na jeden odpadl ten, jak se jmenuje, Ahmed Sami. Soupeř, že jo. Miloše Petráška. Přesně tak. A teď se nějak řeší náhrady, jenže Meloun dal na Instagram, že by rád československý derby. Teda vypadá to, že teď nakonec ten Čepo fakt půjde s Peňázem, takže z toho asi nic nebude, ale Miloš Petrášek vyzval Vlasta Čepa na tady ten turnaj s tím, že jako váhově trošku je to odskočený, Meloun najít 8-8 catchweight, jestli se nepletu, ale teda teď aktuální info je, že Sami se nepředstaví na turnaji a řeší se náhrada operativně, no a vypadá to teda, že to tak polepějí, no,
že nakonec jako každý, ne každý, kdo tam měl zápasit, že jo, Patrik teď po druhý už bohužel v krátkým časovém sledu odstoupil, ale vypadá to, že se jim to v rámci možností podaří. Ještě jsme zapomněli k tomu hlavnímu zápasu, nebo hlavnímu předzápasu zmínit Davida Zavadu, který se tam v jeden moment jako dosti vehementně hlásil o titulovou šanci. S tím, že Zavada jde s Mazuchem na tom samém turnaji? Přesně tak, a s tím, že klidně veme jako o interim 5x5, takže, ale tam to řekl jako Ondra správně, že vlastně už by rozbil zápas s Mazuchem, a hlavně on jako po výhře jako nad Chajevandem úplně jako nemyslím si, že zrovna teď může jako vykřikovat, že by chtěl jít o titul. Jako zápas by byl pěkný, asi by se mi líbil, ale nedává to smysl už asi. Vůbec by to nedávalo smysl, no. To je zavadání, jako nevím, kde je teď konc v žebříčku, takže jako to už by byl jako úplnej guláš. Tam jako je dobře, že tady ta možnost jako nevyšla. No. Závěrem bych dodal, že po všech těch komplikacích, kdy jsme si říkali, že tenhle ten zápas nikdy se neuskuteční, tak by byla prdel, kdyby fakt jako proběhnul po všech tady z těch tahanicích, a potom všem, kdy to vypadalo nejvíc beznadějně, by to fakt klaplo. Tyhle dva se utkali. Hmm. Po kolikátý je ten zápas? Není vypsaný, ale po kolikátý by byl? Po pátý? Pět nebo šest, no, takový Ferguson-Khabib. No. Ferguson-Khabib, no. Kutelá banka live, a ty se nakonec porvali. Dvakrát, no. Jo, ale pak se po prvním se to vypisovalo, a pak byla odvěta. Dobrá, no. Takže budeme držet palce. Jako zajímavá storka, jako, která vlastně začala v pátek, jako nejspíš teda, jestli to všechno klapne, tak skončí dneska. A nakonec to skončí vlastně jako tím nejméně očekávaným, že dostaneme opravdu ten prozatímní titulák na 5x5 ve složení Peňáz Čepot. Jo, což jako včera, kdyby ses mě na to zeptal ve 4-5 hodin odpoledne, tak ti řeknu, že to je utopie. No. Ale jak je to vlastně jako to MMA prostě v tomhle tom skvělý, že se ti prostě jako mění z hodiny na hodinu, a víš to, jako ve fotbale, v hokeji se ti tohle to nemůže stát, že by ti třeba pro finále odpad jako náhradní, teda soupeř, a ty by si musel schádět jako náhradního, a bude to oprozatímní titul, nebo jako oprozatímní titul mistrů světa, nebo opravdový titul mistrů světa. Čím se dostáváme k tomu, že jsme mistři světa, takže a Homolák z toho měl velkou radost. Já už to trefím. Jsem do toho nechtěl zabředávat, ale včera mě úplně dorazil jeden český novinář, ne Robert Rampa ani pan Čepec, ale on se ptal nějakého Kanaďana, že jo, Kanaďani včera prohráli o třetí místo se Švédskem, takže skončili bramborový, bez medailí. To byl ten pozápasový rozhovor. Jak... Ano. Jo. A frajer tam měl nějakého obránce a hned říká: je zajímavý, že včera touhle dobou jste si ještě mysleli na zlatou medaili a teď nemáte žádnou. Okay. To není otázka ani, že jo? Jenom konstatuješ nejzlejším způsobem, vole, jak se mu rozpadli a zhroutili sny, vole. To je přísný. A fakt jak mu ten tak hezky podaný ještě, vole. No a ještě je ten mikrofon tak hezky podaný, že on tam nešel jako nějak rychle. Teď si to užijí. A teď si to užijí, to vole, jako. Přísný. To bylo hodně přísný. I takový věci se stalo. Ty krávo, ale Voráček za mikrofonem, majstrštyk. Že to nikdy nekomentoval, hrál v NHL, ukončil kariéru, teď jako docela mladej. A ty vole, jako, asi mu řekli, říkej si, co chceš. Nebo no, jako, že... jako máš volný prostor, nepřeháněj to. Vždycky, pasta, pojď! Jak s kámošema. A já jsem si říkal, v čem je rozdíl oproti Píďovi třeba, že jo. Jako, ale Píďa, ten... vnesl do toho emoce, ale přirovnal, vole. Ale hrušky toho. Ale vnášel je tam jako celý večer a už to bylo moc. Když jako, to Voráček ti ty emoce vnese vždycky jako ve správný moment. Byť proto neměl cit, nebo možná proto má právě cit, ale nikdy nekomentoval, na to, že komentoval poprvé, tak vždycky tam, kde bylo potřeba, tak tam nasadil emoce. Tam, kde nebyly potřeba, tak to bylo v pohodě. Porovnáváš to jako fakt jedno z nejlepších hokejistů posledních českých let, který jako, ne, no, že on pak jako mluví, a najednou ti řekne principy toho, kdo se o co snaží, a dojde ti, že jako, nebo mně dojde, že absolutně nevím, na co koukám, že vlastně frajer jako tak strašně zná ten hokej, tak ví jako o co tam jde,
a vole, nevím, jestli mi to přijde jako vhodný přirovnání k tomu týpkovi, co. Já jsem ti, já si říkám ty emoce, jak, jo, okay. Jak kdo zpracovává emoce. Přesně tak, jako okay, že Píďa ti jede tady, ale Voraz ti jede takhle, přesně, jako, že umí ubrat. Ale to reflektuje, jako. Reflektuje prostě to, jak to vnímá celá Česká republika, že jo, jako koukáš na Lucernu, super, ale... Není to tak jako, to nejde porovnávat. No, ale jakože to není, že by všichni úplně, ty vole, Hrone, ty vole, Ježíši Kriste, jak tohle dopadne, Ježíši. No jasně, ale pro něj to tak je, že jo, a vem si, že pro jich z dalších lidí to taky tak je, že jo, takže... Já jsem chtěl říct, že tady to toleruješ, protože to jako celý národ vnímá stejně, no, a že vlastně si to přijdeš... To je problém. Jako já, ty vole. Tak zase, když jako dáš zápas Čecha s cizincem, tak pro Čech je jasný fanoušek prostě Čech, jako já chápu, radím, jak to, jak to myslí. No jenom, že u toho Pídi jsou ty emoce prostě konzistentně na vrcholu celý ten večer. Je pravda. No, a Voráček je umí prostě sklidnit, vystřelit úplně jako do nesmyslu. Roberto, už můžu, už no, můžu. Už můžu, teď, už a můžu. A řekl Robert, vole. Yes. Tak jo, a to není nějak jako hanlivě, prostě někdo jako umí udržet ty emoce a někdo je prostě neumí udržet a tady to byl jako ten případ. Tak jo, tak pojď se s náma držet emoce i na Hero. Přesně tak, vidíme se tam za chvíli. A to je všechno. S ostatním Magdonis na Hero se vidíme za týden. Budeme rozebírat UFC 302 Makhachev versus Poirier, takže se máte rozhodně na co těšit. A Hmolákovo Stricklanda. Ano. Pecka, čágo. Čau.